Dobré odpoledne. Z cyklu Kretén ukazuje svoje hračky. Tak jak jsem dopoledne mluvil o tom zubatém ostří, tak Lertmann už to dávno má. Prostě musí mít všechno. Jestli víte, jak poznáte nožo kreténa, každou blbost má doma. Já jsem ten nůž v životě nepoužil, jen se mi líbil. Ale tady tohle chci ukázat. Tady je to super řezivé ostří s drobnýma vlnkama, které jsem tak chválil, tak už dávno se to vyrábí. Bomba. Tady to máte. Vše je tak, jak má být. Takže jo, neříkám, že ne, mám to rád. Mám to rád. Jsem na procházce s pejskama. Já jsem si to pořizoval hlavně kvůli toho, že mi přišlo úžasné, že ty jejich kleště v recenzích strašně chválili, že se dá na ně spolehnout. Takže takové ty serepetičky navíc, jako otvíráčky a tak. No super bomba. Hlady neumřu, do konzervy se dostanu. Možná to utáhne nějaký šroubek, štípne drátek. A to pilečku, uříznu si klacík, no prostě jako hračka, super. Navíc se ty želízka dají měnit a koupit nové. Takže ano, něco z Blackova hračkářství, jo, mám toho dost.